Bolest poznáme, jak už jsem se zmínila v přednášce, pomocí vlastně jednotlivých škál. Těch škál je strašná spousta, jsou to škály, které jsou specializované pro věk určitý. Jsou to škály třeba bolesti NIPS, která je pro neonatologické použití. Pak teda, jak už jsem hovořila o škále FLAG, která je pro lidi nebo pro děti, kteří jsou nějakým způsobem už třeba není s nima možná komunikace, anebo samozřejmě i škála bolesti 1 až 10, tak podle obličejíčku, podle výrazu tváře a podle toho, co nám ty děti řeknou. Tak na to už jsme navázali v předchozí otázce. Myslím si, že samozřejmě každá škála se liší podle věku a podle různých vlastně věkových kategorií. Některé děti nám ještě bolest neřeknou, ale ty starší už jsou schopni tu bolest lokalizovat. Samozřejmě, že všichni cítí bolest. Děti cítí bolest úplně stejně jako ty dospělí. Není úplně žádná jiná než u těch dospělých. A proto vlastně my musíme reagovat na to, co nám ty děti řeknou, eventuálně hodnotit to podle té škály bolesti. Tak, samozřejmě jsou tam ty dvě slabá analgetika, o kterých jsem hovořila. Je to ovlivněné samozřejmě věkem. Paracetamol můžeme použít u novorozence čerstvého, kdežto naopak ibuprofen je běžně doporučovaný až od 3 měsíců věku. V těch předchozích věkových období, to znamená 0 až 3 měsíce, se používá pouze na specializovaných pracovištích a při specializované vlastně indikaci. Jinak běžně těm maminkám doporučujeme dají se střídat ty analgetika, o tom jsem také hovořila, a vlastně máme potom možnost každé 3 hodiny tomu dítěti podat něco na bolest, aby tu bolest necítilo. Myslím si, že samozřejmě většinou používáme v dětském věku vlastně parametr kila, váhu. Pokud je ten lék schválený pro určitý věk, tak použijeme ten lék a použijeme dávku na množství na kila, eventuálně na povrch, celkový tělesný povrch se dá použít také tato dávka ještě. Jinak samozřejmě se nebojíme kombinovat jednotlivá léky a existuje i obor paliativní medicíny a tam vlastně ty dávky se potom trošku liší od toho běžně doporučovaného dávkování.